Takže ahoj, vítám vás mimo 1260 a dneska jako máme to rychlý video a další, co musíte uhádnout je. Počkejte. Další nápověda a další písnička. Je to Hector Lokez na vypnout a nevšít hovno. Hej, dnes úplně celé pověří, mám se skvěl a další. Já neřeknu. Doufám, že tohle zná skoro všichni, ne? Ty, co se na mě koukají. Jestli ne, tak rychle. Jinak to neuhádnete. Máte na to jenom... Napište mi to do komentářů, jako. A dejte mi like, dejte mi odběr, pro jíst, já mám jenom 2. To je jenom. Jestli nechcete, tak ne. Ale skončí ty soutěže. A jako teď mě potřebuje trošku fotbal, no. Jako jeden spolužák mě vydírá. Dokud ne, to je Kuba Jarolím, jo. Dokud já nezačnu mluvit, tak mi bude dávat dislikey. Vydírání? Jestli to není vydírání, napište mi to do komentářů, co to je. A kdo si myslí, že to je vydírání, ať dá like. A nějaký dokumentář k tomu. Dali jako zombie. A dejte mi nějaký nápad, co by se měl jako postavit, no. Confirm. Jako, já se vám kouknu někdy. Pokud na mě kouká Jirka Král, což asi ne. Já nejsem tak dobrý, jako znám. Ale možná až já mám kámoše, který ho zná, takže on někdy ke mně přijde a možná natočím video. Ale možná ne, já nechci. Jenom. Deadback, tečka! Tak uvězuji vám, to chci sám. Zvlášť na to mám. Se nosí. O styl prosí. Nejbí strahy, nějakou bradávkou velkou. Skánka, belka, hezká. No tak jdem. Já možná natočím zase Euro Truck Simulator, ale to asi ne už. Protože mi došla zkušební verze a já ten kód nevím. Tak jestli ho víte, tak mi ho napište prosím do komentářů. Mám jenom 2 lajky, ty krávo. Doufám, že vás tady bude na tom videu 1260, mi bude stačit, no. 1, 2, 3, kill bomby. No, jako zombie. Ruky hore, kdo nejde, rozbít. Ruky hore, kdo jako zombie. 1, 2, 3, kill bomby. Já bych chtěl být dobrý jako Jirka, což nebudu. Asi nebudu dobrý jako Jirka. Teda. Další nápověda. Mám skvělé. Skvělé. Další nápověda. Narodil tebe starám se o sebe. Easy peasy. Nejdeme rozbít. Jsme jako zombie. Kill bomby. No to je vše. To je další nápověda a už zase nedávám. Já tady teď chci něco udělat. Dám to, aby se nám to tady vyšlo. Dělám něco pro Jirku Krále. Jsem silná a budeš vezmu. Já jsem silná. Jir. Já jsem silná. Nejsi. Tak si duhaj. Teď takhle dělám. Jirka. Moje segra tady něco dělá, nevím co. Jirka. Když tak mu to napište, že super pro něj dělá Jirka. Že pro něj dělá nápis, ať se na to koukne.
Doufám, že mu to řeknete, no aspoň, aby se na to video koukal. Chci, aby... A to si ani nebyla. To si ani nebyla. Tady. Dívaj. Čakaj. Na rozdíl od tebe, tam jsou sebe easy peasy. Mužik, nejdeme rozbít, jsme jako zombie. William Chili Light Song. Další. A doufám, že král. Jo. Král. Konklip. Král. Tečka. Chili Light Song. Tady takhle mám hezky. Další. Ten nápis je hezký, ne? To nejde. To nejde. Tak. Tohle je tvůj síla. Prostě to je tak... Zase to... Takhle dělám. Chili Light Song. Horo. Co se baví? Baví. Chili Light Song. Byl jsem tady. Takže tady má takhle. Tady to bude takhle. There'll be